Vidíte, že se Kurníková nemůže dočkat toho, až bude servírovat. Jakýsi spěch je ve všech jejich herních činnostech patrný. Se přidávají už obligátní problémy se servisem, jak prvním, tak... Proti takovému tu úderu neexistuje obrana a nejsou tenisové protiargumenty. A dostatek trpělivosti při dlouhých výměnách taky v podstatě nemá Henrietta Nagyová čím přehrát. Po třetí v tomto setu bere Anna Kurníková podání své soupeřce níž než na 15. místě, i když... Teď jí hrozí porážka od 23. hráčky žebříčku WTA. Anna Kurníková vede 5-4 ve druhém setu a bude podávat. Jenom opakuji, že tu první sadu vyhrála její soupeřka Henrietta Nagyová 6-4 a že sledujeme druhé semifinále turnaje BVV Open v Brně. Ty dvojchyby. 15 tobě, Kostino.